10. místě. Ale to je nebodovaná příčka. Za 8. místo se ještě dává bod do mistrovství světa. No a to byla obrovská chyba a Mikkelsen je naprosto mimo hru. Naštěstí to vypadá, že je bez zranění. Ještě jednou si pojďme zopakovat. Obrovský kus skály tam byl. Ten tam byl připraven právě na někoho. No a Andreas Mikkelsen si vytáhl toho černého Petra. Ještě jednou. Ta ošklivá, opravdu ošklivá nehoda. No ještě, že FIA podporuje bezpečnost a že ta konstrukce vozu musí být tak pevná.